Do nadcházející extraligové sezóny vstupuje kádr hokejového klubu Mountfield Hradec Králové v jiné podobě. Konkrétně jaké změny v mužstvu proběhly, prozradil generální manažer klubu Aleš Kmoníček. My jsme v letošní sezóně udělali méně změn, než tomu bylo bývalo v těch předešlých. Nicméně změny se udály, jelikož nám kompletně skončila dvojice brankářů, tak to jsme nahradili Markem Mazancem a Štěpánem Lukešem. V obraně byl vlastně ten odchod, ta změna byla co nejmenší, nebo byla nejmenší s tím, že odešel pouze Dominik Raňák. A v útoku jsme přivedli zhruba tři útočníky s tím, že jsme chtěli vytvořit velkou konkurenci tak, aby jsme vybrali opravdu to nejlepší, takže to se nám zatím podařilo. A teďka ještě vlastně nově na poslední chvíli přišel, vzhledem k tomu, že jsme měli zraněné obránce, tak přišel ještě Filip Samuelsson, který tady je na měsíční zkoušku s tím, že uvidíme, jestli v té zkoušce obstojí či nikoli. Momentálně s kádrem panuje spokojenost, i když vedení klubu muselo pochopitelně reagovat na zranění některých hráčů. V tuto chvíli je před startem extraligy aktuální složení týmu konečnou variantou s tím, že ho ještě několik hráčů opustí. Především v útoku je totiž velký přetlak a ne všichni hráči budou moci hrát. Zásadní změna se dotkla gólmanů. Oba jsou novou posilou týmu. Marek Mazanec přišel z Ameriky s tím, že chce dokázat, že je kvalitní gólman, protože v té Americe tolik prostoru nedostal, takže chce ukázat, že to bylo neprávem a že patří k té špice extraligy, tak jak když odcházel vlastně a vyhrál z Plzní titul, takže tam já si myslím, že ta motivace o motivace má postaráno a zatím musím říct, že jsme spokojení a doufám, že to bude prostě ještě lepší a že nás opravdu jako bude držet celou sezónu. A Štěpán Lukeš je mladý, nadějný brankář, který si to svoje místo ještě musí vybojovat, ale my s tou brankářskou dvojicí jsme spokojení. Do nadcházející extraligové sezony si hradecký klub stanovil i pomyslné cíle. Konkrétní cíle oficiální by měl nebo stanoví prezident klubu právě to úterý na představenstvu a poté na setkání s partnery a ty by se to měli dozvědět jako první. Nicméně za mě můžu říct, že si myslíme, že jsme určitě neoslabili. To znamená, že minimálně budeme chtít se pohybovat na těch místech jako v loňské sezóně, takže já bych to řekl do té top 6, kde vlastně se držíme už od začátku příchodu extraligy tady a myslím si, že to je náš cíl hrát hezký hokej a být někde tam v té vrchní polovině tabulky.